Dobrý den, zdravím vás a dneska se chci bavit o tom, že Charlie Kirk byl zavražděn, včera byl zavražděn, nebo bylo to někdy večer prostě. A proč se chci o tom bavit není kvůli tomu, že Charlie Kirk. Doteď jsem nevěděl, kdo to je, až teď jsem zjistil, že umřel. Ale co jsem tak jako pochopil, tak je to jakože krajně pravicový, nebo takový konzervativní, spíš bych řekl takový konzervativní pravicový republikán, který měl různé, jakože byl debatér, prostě se bavil o věcech různě a měl různé kontroverzní názory, co se nemuselo hodně lidem líbit. A byl zastřelen, ale to, co mě velice naštvalo, je teda kromě toho, že byl zastřelen, tak bychom to měli všichni odsoudit. To dává smysl, ne? Že jako odsoudíme nějakou vraždu. Ale ne. Po internetu člověk otevře prostě a tam prostě píší lidi, zaslouží si smrt a zhoří v pekle a tak dále a tak dále. A já si říkám, kde jsme se to dostali? Tito lidé se tváří často, že jsou takoví ti jako dobří lidé. Že jsou takoví ti dobří lidé, kteří nenávidí ty nacisty a fašisty. A on byl jakože pro ně tím obrazem toho nacisty a fašisty. Ale vždyť to je blbost, protože ve chvíli, kdy vy budete říkat, že tohle ten si zasloužil smrt a tak dále, jenom protože debatoval, že mluvil, tak sami jste vlastně nácky. Prostě tam je jenom rozdíl mezi tím, že nějací extrémisté pravicoví si vyberou prostě tam ten týpek, prostě toho si jmeme, protože je takový, protože se nám nelíbí, co říká a tak dále a tak dále. A vy děláte úplně naprosto to samé, alespoň ti, co tam psali, co to tam psali za sračky. Navíc jde to úplně mimo svobodu slova, jakože vražda debatéra je prostě v podstatě útok na svobodu slova, protože co dělal on? On jenom mluvil, debatoval, prostě nic hrozného nedělal. Naštěstí jsou to lidi, kteří nejsou takový hajzlové a neříkají, že si zaslouží schořet v pekle a takové ty věci, protože si prostě uvědomují, že ať s ním nesouhlasí, tak důležité je právě mít svobodu slova a ne, že budeme zabíjet každého, s kým nesouhlasíme. Tu se dostáváme k tomu hlavnímu problému. Problém totiž není levice, pravice, problém není prostě v tom, jestli věříme v to nebo ono. Problém je v tom, že my se neumíme jaksi smířit s tím druhým, s naším oponentem a že tito lidé, kteří to tam jako oslavovali, tak jsou v podstatě ideologicky jaksi radikální, jsou prostě v té ideologii zabředlí. Je jedno, jestli jsou to prostě, jestli někdo je extrémní prostě náboženský ideolog nebo politický ideolog, ale ve chvíli, kdy vy jste zabředlí do té ideologie, tak v tu chvíli se začnete s ní identifikovat a začnete ji přijímat jako svou součást, jako svou identitu, jakože já jsem nějaký člověk a ve chvíli, kdy někdo začne kritizovat právě nějaký ten směr, tak to ti lidé berou jako útok sami na sebe. Takže vlastně, když on tam říkal něco, co se jim nelíbilo, tak to brali jako osobní útok, což je pak problematické a o to více jsou pak ti lidé, jak jsou už radikální, tak o to mají tendenci dělat i radikálnější činy, tím, jak jsou prostě ideologicky vypatlaní. A my bychom se měli snažit prostě bojovat proti ideologické vypatlanosti, bojovat proti tomu, když se snaží někdo potlačovat svobodu slova tím, že zabije někoho jenom protože se mu to nelíbí. Zde není rozdíl mezi nějakým muslimem, který vběhl ve Francii před dávnými lety do toho časopisu a střílel tam po redakci, protože tam udělali nějaký vtípek, který se mu nelíbil a nebyl v souladu s ideologií. Není rozdíl mezi tím, když tam ten
myslím, že se jmenoval Breivik, tam postřílel ty levicové děti prostě a není rozdíl mezi tím, když tady zabili tohoto týpka, protože nesouhlasili s jeho názorem, protože byli moc pravicové. To je prostě jeden a ten samý extremismus, je to jedno a to samé prasáctví a nikdo by to neměl oslavovat a pokud to někdo oslavuje, tak by se měl na celou zamyslet, jestli není tak trošku pitomec, jestli není debil, jestli není prostě hňup, který jenom nenávidí ostatní lidi a přeje si jejich smrt, ale v tom případě se vůbec nelíčíte prostě od extrémní pravice, ti, co si myslí, že jsou lepší, že konečně sejmuli prostě konzervativního pravičáka, prostě, o kterém říkají, že je nacista, tak konečně ho sejmuli prostě. Ne. A jakože argumenty v tom stylu, no ale ty nemůžeš dát prostor nacistům, protože oni jsou zlí a hele, je rozdíl mezi tím být debatérem a je rozdíl mezi tím být právě například nějakým diktátorem, který tím, že udělal nějaké rozhodnutí, tak prostě poslal lidi na smrt, prostě poslali do koncentráku nebo poslali prostě ke zdi postřílet, když zabijou takového člověka a mezi tím, když jenom někdo diskutuje a když jenom někdo diskutuje, tak prostě nedělá nic špatného, využívá svou svobodu slova a svobodu slova bychom měli chránit, je to základní lidské právo. A ve chvíli, kdy my se vykašleme na základní lidská práva, v tu chvíli přichází totalita. Takže lidi, kteří prostě oslavují to, že někdo někoho zabil a tím prostě potlačil například tu svobodu slova, právo na život mimochodem je taky základní lidské právo, že ano, takže když potlačil tyto základní lidská práva a my oslavujeme toto potlačení základních lidských práv, tak v podstatě tím říkáme, my chceme totalitu, jenom chceme tu totalitu, která jde prostě naším směrem a nechceme totalitu, která by šla jiným směrem. Ale pořád lidé volají po totalitě, což je špatně. Měli bychom volat po svobodě a to základní není to, jestli je někdo pravicový nebo levicový, jestli říká pravicové myšlenky nebo levicové myšlenky, ale základem je to chránit základní lidská práva. To je to nejdůležitější. A tak no. Takže se mějte, nebo člověk nesmí být prostě kokot. Naštěstí my tady v Česku nejsme takový radikální, jako třeba v Americe, kde jsou ty střelby tak nějak jako více na denním pořádku. Takže jsem se jenom tak vypovídal spíš z naštvání, co jsem viděl na různých sociálních sítích a nad těma debilama prostě, co to tam oslavovali, prostě kreténi. Takže tak, ahoj.